Jakmile přestalo mrznout, což bylo asi před 2 týdny, tak se udělalo hezky a začali jsme čistit bazény, vypustili jsme je po zimě, vyvapkovali jsme je. Teď nás čeká chemická úprava toho nerezu a čištění, propachování technologií, čištění akumulačních jímek a ve finále budeme potom napouštět. Dále, co se týče té venkovní části ještě kolem bazénu, tak se vapkují ty betonové plochy kolem, připravují se záhony, seká se trávník, hnojí se, čistí se vnitřní prostory, dezinfikují, takže ty práce je ještě docela hodně. Koupaliště se bude otvírat podle počasí, ale teoreticky by mohlo být připraveno, kdy, dá se to říct? No, já si myslím, že my budeme připraveni tak na 2. polovinu května. Standardně v posledních letech otevíráme kolem toho 20. května, takže v tomhle roce to bude asi tak obdobné.